My ideme ďalej od záhradky k moderným technológiám, ktoré vraj znižujú IQ. Dala som zámerne vraj, aj keď to potvrdzujú mnohé výskumy, veď viac už doktor Martin Jan Stránsky, neurolog. Dobré ráno. Dobrý ráno. Ako želáme. Tak ono, tie technológie nám otvorili dvere do nového sveta, hej, ale zároveň tvrdíme, že znižujú IQ. Tak na čo si treba dať v tomto prípade pozor? Kde je tá spojitosť medzi tým, že máme tu nové technológie a na druhej strane znižujú nám IQ? Tá spojitosť je v tom, že vlastne používame tie moderní technológie převážne proto, aby se náš mozek vlastně neučil. To znamená, že surfujeme, jsme v tom pasivní, koukáme se na videohry, jsme na sociálních sítích a vlastně nepřemýšlíme moc, neřešíme problémy, prostě jedeme v té takové ploché úrovni a náš mozek se tím pádem vlastně neučí nic novýho. Ale možno tuto by vám oponovali niektorí pedagogovia alebo rodičia, že ale moje dieťa využíva napríklad aj ten mobil alebo notebook alebo počítač na to, aby sa pripravovalo do školy, aby sa učilo. Absolutní většina dětí tohle dělá maximálně 10 až 12 minut denně. A to potvrzují ty studie a právě pak se vrhnou zpátky do toho umělého světa, který mimochodem je taky návykový. Nesmíme zapomenout, že všechny tyhle ty programy, které jsou vymyslené na základě toho, že jsou skutečně návykový a vracíte se pořád do toho. Ano, chýba to potom člověku jako droga. A na jedné straně hovoríme teda o tomto probléme, že způsobují znižování IQ. Na druhej strane tie technológie, a vy ste to už načetli, spôsobujú aj rôzne duševné problémy. My o mentálnom a duševnom zdraví rozprávame naozaj často, pretože je to v dnešnej dobe, je to obrovským problémom. Hovorí sa, že technológie spôsobujú aj to, že sme emočne nešťastní, alebo teda deti sú emočne nešťastné. Prečo? Poněvadž nežijou v biologickém životě, žijou zase v tom uzavřeném světě a jednoduše řešeno, když přijdou problémy v tomto umělém světě, tak se dají vymazat rukou nebo prostě zmačkneme na to tlačítko delete, jenže když se dostaneme ven do biologického světa a přijde problém jakýhokoliv typu, tak se nedá vymazat tím, že na něco zmačkneme. Takže vlastně ta relace, to umět žít v tom skutečném světě mezi lidmi, mezi problémy, tam chybí. Rodičia tvrdia často, že tie napríklad mobily majú preto, aby všetko vedeli o svojich deťoch, napríklad kde sa nachádzajú, aby boli v bezpečí. Je toto pádny argument? A ako to ošetriť, aby naozaj tá moderná technológia bola akýmsi pomocníkom v našich životoch, ale aby nám neškodila? Toto vychází víceméně, dá se říci, s prominutím z deformací rodičů, který vlastně si myslí, že ta technologie skutečně nabízí něco lepšího. Oni si to myslí v dobrém smyslu slova, ale studie potvrzují, že když dítě má mobilní telefon, má až 7x větší riziko, že se mu něco špatného stane. Tak poněvadž to dítě vlastně pořád chodí venku a kouká do toho mobilního telefonu. Takže bezesporu, pokud chcete mít dítě, které bude zdravý a které bude v bezpečí, tak rozhodně nemá mít mobilní telefon a rozhodně ne, když chodí venku po ulici. My sme vyrastali ešte vo svete, kde mobilné telefóny neexistovali, ale teraz sú naozaj prítomné. Telefónne budky sme hľadali. Áno, napríklad. Ale teraz sa deje to, že naozaj tie deti a mládež s nimi, aj my, trávime neuveriteľne veľa času a opýtam sa teraz tak, že čoho nebudú schopné tie deti, ktoré už tie technológie majú ako tretí ruku, nevedia si bez toho predstaviť život. No, oni majú sníženú empatii, jak sme řekli, majú zvýšenú úzkosť, zvýšenú depresi. 40% naší mládeže dneska podle Národního ústavu duševního zdraví trpí úzkostí nebo depresí právě v přímé souvislosti s používáním sociálních sítích a videoher. Řešení problému, poklesu, přemýšlení, výsledky standardizovaných testů plošně v každé západní zemi jdou dolů rok co rok a to v přímé souvislosti s počtem času, co to dítě stráví před tou obrazovkou. Hovoríte, že máme zniženú empatiu, tak je to už také, že psychopatologické, že máme sa obávať toho, že naozaj nám tu vyrastú teraz generácie nejakých atrocitných jedincov, ktorí nebudú schopní proste nejakých vyšších citov a budeme okolo seba chodiť ako kusy ľadu a podobne?
No, je to trošku sci-fi, ale není. Poněvadž ono se to už děje. Už je řada pořadů a studií, které potvrzují, že když ty mladí lidi se mezi sebou setkají, na rande třeba, tak už mezi sebou nekomunikujou. Tam samozřejmě to rodičovství odpadává. A teď velká otázka, na kterou narážíte, je, jaké budou mít oni děti, jak budou vypadat jejich rodiny, poněvadž oni vlastně to rodičovství vůbec nedostávají a neumí to. Takže naozaj s tými modernými technológiami opatrne, je to dobrý sluha, ale zlý pán, taký mobil, internet a sociálne siete. Ďakujeme nášmu vzácnemu hostovi. Prajeme vám dobré ráno. Dobré ráno.